Ahoj, opět se vám hlásí Dr. Z s dalším videem ze hry Hearthstone. Otevřelo se nám další křídlo Black Rock Mountain, tak se pojďme podívat, co nás čeká. Čtyři bossové dokonce. Jde si to odemknout Blackwing Lair. Už jde opravdu do tuhýho. Tady už je do tuhýho. Prvním bossem je... Razorgor. Razorgore. Už je docela naštvaný. Co pak má za hero ability? The Rookery. Hero power. Give all corrupted X plus 1 health. Plus 1 health. Then summon 1. Takže dej všem corrupted X 1 život a pak 1. Vlastně to jedno to vajíčko vyvolej. No. Co si proti němu vezmeme? Corrupted Egg, nejsou to náhodou takový ty vajíčka, který jsme dostali minule. To už tady neuvidím, co? Nejsou to náhodou takový ty, jak vyvolají, jak mají 0-2 život a vyvolají 2-1 potvoru, když je zraníme. Je to dost dobře možný. No nic, zkusíme na to našeho pána ze zoologický, našeho varloka se zoologickou zahradou a uvidíme, co s tím provede. Na výběr pak máme ještě mága, prísta a variora, tak snad se aspoň jeden z nich uchytí. No. No, to jsou úplně nový vajíčka. To bude zajímavé. To možná koncídneme hnedka od začátku třeba. Zjistíme, že to vůbec není vhodný dek. Nic extra. Co to dělá? Šup. Ano, to se ještě uvidí, jestli to bude náš undoing. When this minion has 4 or more health, it hatches. A sakra. Jakmile má tohle vajíčko 4 a více života, vylíhne se a mám takový pocit, že to nebude nic příjemného. Tady tohle je asi to je spíš vhodný na nějaký control deck tohle. To bude nějaký. A zkusíme našeho jugglera. Ale třeba když ho rašneme rychle, tak to nebude zas tak jako blbý. Můžeme zahrát naše pavoučky. A, výborně. To se povedlo. No, teď já bych zahrál nejradši i toho Abyssive Sergeanta, ale teďka jestli zjistit, co se z něho vylíhne, nebo ho rovnou zabít a přijít tak o dvě a tak do face. A nebo se na to vykašlat zatím? Vykašleme se na to, uvidíme, co zahraje. Au. Mýho knife jugglera, tak z něho musíme teďka vytěžit asi co nejvíc. Což znamená další Haunted Creeper. Jak jsme na tom? Adjusted Minions. Plus 1 tak. No, tak nakonec to dopadlo trošku jinak, než jsem očekával, ale zkusíme to takhle. Myslím, že by mohl zabít tohle. Dobrý. Ale nakonec tenhle deck možná nebude úplně nejblbější. Au. Můj vlk. Chce mi zabíjet vlky. Parchante. A že bychom si zahráli... Jo, to bychom si mohli zahrát. Defender of Argus.
Bum. Bum. Máme udržovat takovou lehkou damage na face, aby jsme postupně trošku snižovali život. A Flameheart. Dvě karty, 4 armor. Co pak má v ruce, že nic nehraje? To by mě teda opravdu zajímalo. To by mě opravdu zajímalo. Hele, tak jdem na to už trochu. Ještě teda jsem si chtěl tapnout. No, vidíte to. Máte tapovat dřív, než něco hrajete. Tak. Abyste věděli, co dostanete, si náhodou díky tomu nebudete mít trošku lepší možnosti. Au. Teď, kdyby byl Night Juggler, to by bylo krásné. No. Kolik máme vůbec damage na boardu? 4, 5, 6, 9, 11. 11 damage. Když si dáme tady trpajzlíka, tak budeme mít 13 damage. Ještě se zbavíme jednoho vajíčka. Trpajzlíka dáme, to je jasný. Tak. Boom. A vezmeme si ještě jednu kartu, proč ne? Aby jsme měli nějaký možnosti, pokud by měl nějaký fakt velký removal. Protože tohle, co máme na boardu, má tak málo života, že se toho zbaví poměrně rychle. Čímkoliv v podstatě. I Arcane Explosion by mě zabolela. A teďka bychom mohli ho zabít třeba, že? 4, 5, 6, 9, 11, 15, to je krásný. Tak jsme ani neviděli, co se vylíhne z vajíčka. A jako popravdě řečeno, ani jsem to vidět nechtěl. To bude určitě nějaká hnusná potvora, se kterou by se mi blbě bojovalo. No. A, nová karta. Revenge. Udělej jedna damage všem minionům, takže takový relevant. Ale pokud máš 12 a méně života, udělej 3 damage. No, to už je lepší. Zajímavý. Dobrý, tak to byl první boss. Pojďme na druhý, jo. Velastras. Velastras is good dragon, but Nefarian is making him evil against his will. A chudák drák byl hodný, akorát Nefarian z něho udělal parchanta. Hero power. Každý hráč táhne dvě karty. Tohle to by byl docela dobrý boss, na kterém si vyzkoušet ty, co jsou to takzvaný ty mildeky, ne, jak nutíte protivníka táhnout a vlastně ho donutíte vytáhnout úplně všechny karty, co má, a vlastně se zabije tím fatigue, že mu postupně ubývá život, jak táhne, respektive jak už nemá co táhnout. Pojďme prostě pořád za zoo, jako dokud to funguje, tak proč to měnit, že jo? Není důvod. Uvidíme, jestli to bude fungovat i nadále, protože mám takový pocit, že jednou nám už nefungoval. Dvakrát Night Juggler. Dvakrát Night Juggler je fajn, ale ne až tak fajn. Myslím, že s draw mít problémy nebudeme, díky Velastrazově schopnosti. Budeme mít... Budeme možná mít problém, nebo někteří budou mít asi problém s tím, že budou mít plnou ruku. Nevím, my asi ne, protože toho táhneme docela dost a rychle a máme levní miniony, takže se jich hodně, hodně rychle zbavíme. On táhne další dvě karty. Počkám, nemá jich víc? Nemá. Jo, ona má mildek. On mě tady nutí táhnout karty. To je parchant. Jdeme na Knife Jugglera. Ale dobrý je zase, že nebudeme potřebovat naši hero power. Kolik už toho pro boha máme? 9? 9.
A on si tam dal gang up ještě dokonce. Tyjo, to má zajímavý deck. Corruption. Ne, proč mi vždycky na Knife Jugglera dává Corruption? To je hnus. Uděláme to... Ale vytáhneme co nejvíc minionů a uděláme to... Uděláme to takhle. Boom, uděláme co nejvíc damage půjde. Tak. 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 A je slušný board. Wow, ale táhnem toho strašně moc. Tohle opravdu není boss pro deky s drahýma minionama. Nebo s dražšíma, tady fakt potřebujete hodně levných minionů. Ale tohle se mi teda nelíbí. Cost one less for each card in... Aha, wow, to je prostě další giant. A stojí o jedno méně za každou kartu v oponentově ruce. Takže čím víc já mám karty, tím on je levnější. To je prostě skvělý, že jo. Hele, my ho zabijeme asi, se ho zbavíme, protože mi se nelíbí. A zbavíme se ho tak, že si dáme Shattered Sun Cleric na Impa a dáme si Soulfire. Čo? O co přijdeme? O Doomguarda, au. O Doomguarda jsem přijít zrovna ani nechtěl, ale... Nevadí. Au. To už budu přicházet, ne? Už jsem přišel. Už jsem přišel o kartu. Arcane Missiles. Jestli to přežije, nepřežije. Au. To už bolí teda. To už je hnus. Musíme zahrát co nejvíc levných minionů. A my máme jenom za dva. Co nejvíc karet. Dva pavouky. A soulfire ne. Sovu taky ne, dva pavouky. Aspoň z nich něco zbyde, když mě zabije. Oh, on to bude giant deck, co? Tak to se nedá nic dělat. To budeme muset asi nějak rychle zabít. A jak to udělat, aby to bylo co nejefektivnější? Potřebujeme nějaký taunt, abychom zabránili ty jeho damage. Takže Defender of Argus, asi jo, zbydou nám dvě many. A že bychom dali vajíčko, nerubianek. Kolik máme? 7 karet. On má ještě 14 karet, jak to, že jich máme tak... Wow. On má gang up, co asi? No. Tak, pojdem full face. Snad nemá něco. Snad nemá taunt nebo něco, čím by nás... Ne, Loath. Dobrý, ještě jsem o něj nepřišel. Au. Další Molten Giant. Corruption. Ale nemá... Au. Nemá taunt, to je dobrý. Nemá taunt. Kolik můžeme udělat damage? Můžeme udělat 5... 7, 8, 9. Potřebujeme 2 damage. To máme tady. A nebo tady. Tak jo. Tak snad nepřijdeme o ty správné karty. Dobrý. Myslím, že jsme nepřišli o ty správné karty. Šup. A je po něm. Wow. To bylo docela ofous. On by nás pak úplně vycucnul o všechny karty. Už je vtipnej.
Stejně jako v Nexara Masu. Flamebaker. Poté co použiješ kouzlo, udělej 2 damage, které se náhodně rozdělí mezi všechny nepřátelé. Pro mága jak dělaný. Dobrý. Další boss. Celkem to odsejpá se Zulokem. A to bude Chromagus. Chromagus. Chudák, spoutanej. Experimenting, yikes. Brute Affliction, Hero Power. Na konci svého kola přidej Brute Affliction kartu do ruky oponenta. Co je Brute Affliction? To se asi brzy dozvíme. Pokračujeme v Zoo, protože mě baví. Protože je rychlej, s ničím se nepáře a protože zatím docela dobře funguje. To bylo trošku přehnaný, ne? Roar. To je blbej začátek. To možná si nechat? Ne. Ještě ne. Až pak Shatterstone Klerika. Imp, dobrý. Klerik, Iron Dwarf. Abusive Sergeant, dobře, tak zahrajeme Impa, snad nás to nebude mrzet, ty 3 damage. To bylo vtipný. Co je Brute Affliction Green? Well, this is in your hand. Zatímco je tohle v tvé ruce, obnov 2 života tvému oponentovi na začátku svého kola. Aha, takže dokud já to nezahraju a nepřijdu tím o jedno mano, tak on získá 2 život zpátky. No, my můžeme zahrát Creepera a zůstane nám tohle v ruce a uděláme 3 damage. A on se o 2 života vlastně vylečí a uděláme mu jenom 1 damage. A příští kolo budeme moct zahrát tohle, anebo zahrajeme tohle a zahrajeme Abusive Sergeanta. Zahrajeme Abusive Sergeanta. 5 damage. Ale je docela zajímavý, protože ta karta, ten, se to jmenuje Brute Affliction, je považovaný jako kouzlo. Jako kouzlo. Představte si, že hrajete za mága, který těží z kouzel. Jo? Manoverm. Ten by byl docela nechutně velký Manoverm. Red, ale this is in your hand, take 1 damage, takže budu brát zase 1 damage, já když to budu mít v ruce, což není pěkný. A Wild Pyromancer, to se mi vůbec nelíbí, protože dělá 1 damage všem minionům a moji minioni nemají příliš života. To znamená, že my zahrajeme sovu. Zahrajeme tohle. A já jsem tu sovu vůbec nemusel hrát, protože jsem mohl zabít toho... to je tak, když... Hrajete zbrkle, no to je jedno. Zabijeme ho tak jako tak. To byla úplně vyplejtvaná sova. Omg. Swipe, super. No, aspoň, že to udělal teďka, ne o něco dřív. Hele, modrej. Co dělá modrej? While this is in your hand, Chromagus spell cost one less. Takže zatím, co mám v ruce, kouzla Chromaguse, nebo Chromaga, stojí o jedno méně, což je teda opravdu pěkný. No, zahrajeme si pavoučka, zahrajeme si tohodle a teď vlastně budeme doufat, že nepřešle nějaký kouzlo, což asi sešle. Přesně tak. Ale to nás nebolí tolik, tohle kouzlo. Tomu dá nějaký draw a nějaký armor. A klo za 0, no to je krásný. Au. Dobrý, teď musíme zahrát 2 karty. Dobrý, to je bronzová, to je nová. A když zahráme tohle, tak, nebo když si tohle necháme, tak jeho minioni budou stát o 1 méně, což nechci. Nechci ani tohle a zahráme teda jenom tohle. Tohle to těžce zpomaluje vlastně to tempo těch balíčků, jaký máte nacvičený, že jo, máte zase swipe. Kolik jich má ještě?
kolik jich ještě má těch swipeů. Mě opravdu zajímalo. Zbyde nám 5 many a budeme moct zahrát co? Lifetap a Night Jugglera? Asi jo. Black. Why is this in your hand whenever Chroma goes to the card? Never. Aha, takže to, co zatímco tohle mám v ruce, tak kdykoliv, když Chromagus stáhne kartu, tak dostane ještě kopy. Fuh, kolik má karet? 7, no tak toho nedonutíme nějak overdraw, abych měl 10 a pálili se mu karty. Tak to zahrajeme, zahrajeme tohle. Zahrajeme Knife Jugglera. Ten se bude hodit v případě, že on mi zabije. Že mi zabije toho pavouka a spawne dva pavouky. No, co to je? Jasně, minion stojí. Takže máme v podstatě 6 many jenom. Což je blbé, protože máme 4 a 3 miniony. Já bych teoreticky ho mohl zabít, ale padla by na to. Já bych ho mohl zabít teoreticky tak, že... No to bych musel mít hodně velký štěstí. Co? Aha. Tak. Výborně. Povedlo se. To se povedlo, tohle to dáme pryč, dáme si life tap. Máme Voidwalkera, dobrý, aspoň nějaký ten taunt. Nehrej kouzlo. To bolí. A spell cost. Já ho nemám jak zabít. Je blbé. To se zbavíme. Takhle to uděláme. Aspoň budou silnější. A příští kolo tam šoupnem Defender of Argus do toho Pyromancera, i když on si ho teďka zabije. Vyšlo nějaký kouzlo určitě a... já nemám žádný removal. Takže ho budeme muset zabít. Což se nám nepovede. Kolik máme damage? 5, 7, 10. 10 a s tímhle máme 15. Teoreticky bychom se mohli schovat za nějakou zeď. Takhle to zahrajeme. Au, počkej, co tohle dělá? Kdykoliv oponent sešle kouzlo, získej +2/+2. To je hezký. To se mi nelíbí. Nebo to zahrajeme takhle. Tak. Já jsem to mohl zahrát. Vidíte to, pozice. Já jsem to mohl zahrát mezi to a ještě mezi to dá další ten taunt. No, to by bylo lepší. Takhle to bylo hloupé. A vlastně někdo musí snad přežít, ne? Takže pak dáme Doomguarda. To bolí. I když on se toho zbavuje, on jde takhle, no tak to je mrtvej, pokud nemá nějaký armor ještě. Dobrý. Tak je po něm. Tak je po něm, to je fajn. Schválně, jestli bychom to... Hele, my jsme dostali Light Wardena. Schválně, jestli bychom dostali Soulfire třeba. Dobře, no. Tak díky. Tak jo. To bylo sranda. To bylo zajímavý. To, ta,
ale to je prostě ta... To je víc challenge, než ta challenge. Jo, najednou to byl tvůj slabší minion. No to nevím. Hungry Dragon. Battle Cry. Vyvolej náhodného miniona, který stojí jednu manu pro svého oponenta. Wow. Jednu manu. Jsou tam nějaký zajímavý. Nejhorší by byl asi vlastně ten imp. Protože když ho takhle vyvoláme, tak tomu hrdinovi nespůsobí 3 damage. Že to bylo jenom 3-2, to je vlastně nejsilnější věc. Pak je 2-3 zombíčou, ale ten má death rattle, že by nás ještě ozdravil o 5 života, což by bylo docela fajn. No, za 4 many 5-6, to je hezká karta. 4 many 5-6, proč ne? A už jdeme na tady hlavního šéfa. Cože? Ragnaros nám pomáhá? OK, takže jdeme proti Lord Viktor Nefarius. Ragnaros chce, abys viděl, že tě kryje. Že ti pomůže. Dobře, no tak to jsem zvědavý, jak mi pomůže teda. A Hero Power, True Form, pravá forma, pravá podoba. Let the games begin. Ať hry započnou. No, tak schválně, jestli se Warlock ukáže a předvede ještě v tomhle závěrečném souboji. Mohl by, proč ne? Zatím mu to šlo. Dobrý. Soulfire, nechat si dobrý removal, ale přijdeme o kartu. Necháme si. Máme vlka na druhý kolo. Máme impa na první kolo. Což je super. Vlastně jediný další, co bychom mohli hrát v prvním kole, je Voidwalker. Ještě máme teda Abuse Seržanta, nebo toho Agent Squire, ale Seržanta určitě ne. Už teďka se přemění. Nemůžu ho silencenout? 60 života. A co má Hero Power? Wild Magic, Hero Power. Put a random spell from your opponent's class into... vlož náhodné kouzlo z oponentovi třídy, nebo prostě od oponenta do tvé ruky. Jakýkoliv, já ho nemusím mít ani v deku to kouzlo. Ty vole. To je krásný. Tak jdeme na to, no. 60 HPček asi nerašneme, no. Tady vůbec... Co to? Cleave? Wow, dobrý. Tak Twilight Drake. A ještě další drak. Hele, tohle. Aha, Ragnaros nám pomáhá, opravdu. Hoši se nějak rafnuli asi. Die Insect, deal 8 damage to random enemy. Hele, to není vůbec špatný nápad. Já mám taky dobrý nápad. Sakra. Já bych totiž zahrál mini Silence na tohle Parchanta. A protože tohle mi jako docela nepomůže, to je 8 damage. Ale má 9 života. Což je to samý, jak udělá ten Silence, že jo. A pak Soulfire na tohle, problém je, že se obávám, aby mi to nevzalo tohle. Oh boy. Tak jo, tak zahrajeme sovičku. Zahrajeme Soulfire. Au. To bylo moc hlasitý. Co dostal ode mě? Nic, dobrý. Tail Swipe. 4 damage. Zabil sovu, Parchante.
Ale tohle to se docela hodí, ale nemám na to manu. Wow. Son of the Flame, Battlecry. Ragnaros podvádí. Ale zahrajeme tohle a zahrajeme tohle. Kolik to je? 6 damage? No tak boom. Argent Squire ho zabije. Co mi vzal? Nebo že to vytvořil tímhle. Tak co mi dá Ragnaros? Dá mi něco Ragnaros? Windfury, wow. 4-5, to je krásný. Tohle zabijeme. A tohle to zahrajeme. A zahrajeme i tohle. A on nebude moc hrát kouzla. Nebo bude vlastně, on má 10 many, no, ale budou drahý, takže jich nezahraje tolik. Aspoň, že tak. Kolik je to víc? Opět, že? Oh, Shadow Flame. To bolelo, ale spíš víc jeho než mě. Tak, co dál? Co mi hodí Ragnaros dál? Hele, další Son of Flame. Jo, proč ne? Tak. Ale tak. Tak, to je nejvýhodnější, protože má Windfury. Tohle se zbavíme. A jdeme face. Teďka otázka, jestli tapnout. Pojďme tapnout. Ragnaros se nás kryje, tak snad nedopustí, aby jsme umřeli. To ne. A, cleave, dobrý. To bychom mohli přežít. Docela jo. Oh, Bane of Doom. A to je všechno, jo. No tak jo. To jsi moc nepřevedl. Co jsme dostali? A zase Whirling Ash. No, tak my ho zahrajeme samozřejmě, že jo. Dáme si další taunt a dáme si další tohle a zabijeme tohle parka. Whenever this minion deals damage, restore that much health to your hero. Aha, takže se vlastně healuje. No to není pěkný. Tak ho zabijeme. Tak, a tapnout. 17 života, nevím, co mě čeká, zbytečný to riskovat. Další Bane of Doom, a zase ho má ode mě samozřejmě. Parchant. Pitlord. Ale aspoň přišel o ten Battlecry, teda to je... To by se mi hodil těch 8 damage. Nemám, ale tohle se mi hodí taky. Tohle je taky pěkný. Kolik můžeme udělat damage? 3, 9, 10, 18, 24. Je mrtvej. Tak šup. Trvá nějak dlouho. Vlastně ne. Nemůžu ještě tohle kolo. Předbíhám, ale je mrtvej. Pokud nemá nějaký Twisted Nether. Snad ne. Snad nemá. Proč se nezbavuje těch tontů jako? To nechápu. On ta umělá inteligence je trošku na prd jako. Trošku hodně na prd. No tak dobrý, tak je... OK. Další. Tak ty karty jsou tam vlastně tři. Tenhle, ten Son of the Flame, ten Whirling Ash a pak ještě ta karta, která udělá 8 damage, ale tu jsem dostal jenom jednou na začátku, tak nevím, jestli ji můžete dostat i pak někdy. A to je vše, přátelé. No to jsem měl říct já, tak to řekním. Tadiadia, to je konec. Hurá. Dostali jsme Fireguard Destroyer. Battlecry získají 1 až 4 atak. S tím už jsme se setkali, s tímhle parchantem. 1 až 4 atak.
A je to jeden overload, což jeden overload není tolik za to, že můžeš dostat třeba 7-6, což je náhoda, většinou dostaneš asi tak 5-6, třeba 4-6, 5-6, furt pěkný, furt krásný, krásná karta. No a na závěr, co pak se nám skrývá v truhle, to máme za Chromagus, výborně. Kdykoliv táhneš kartu, vlož kopy, vlož další kopy do své ruky. No, to je zajímavé. A nové dvě class challenges, Warlock a Rogue. Dobrý, tak to byla sranda, to bylo fakt jako zajímavý deky. S těma jednotlivýma křídlama se teda opravdu vytáhly, u většiny teda, některý byly docela nudio, ale některý mají zajímavý mechaniky a je fakt, že třeba na tom heroiku to může být hodně zajímavý, no ale to je, dělat videa z heroiku, to by bylo tak na hodinu a půl, na dvě hodiny se mnou a myslím, že ani nemám karty ještě pořádně, deky pořádný na to, abych se s tím vypořádal. A je to spíš taková streamovací záležitost. Každopádně, tohle to bude pro tohle video všechno. Na Class Challenge se jakože podíváme v dalším videu a já se s vámi pro tentokrát rozloučím. Takže vám děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video a budu se těšit na příště. Tak čau.